Cyrilometodějské gymnázium a střední odborná škola pedagogická v Brně nabízí studium ve třech studijních oborech. Jednak je to osmileté gymnázium jako příprava ke studiu na vysoké škole. Úspěšnost našich absolventů činila v loňském roce 93%. Na pedagogické škole nabízíme jednak obor pedagogické liceum jako přípravu na vysokou školu v pedagogickém směru a dále obor předškolní a mimoškolní pedagogika, ze kterého mohou naši absolventi nastoupit přímo do praxe v mateřských školách anebo se přihlásit k dalšímu studiu. Usilujeme o všestranný rozvoj celkové osobnosti studentů a chceme poskytnout kvalitní vzdělání v co nejvyšší možné míře. Toto však není naše jediná priorita. Víme, že mnoho skutečností se dá změřit, podtrhnout a sečíst. Avšak vzdělávání, tedy výchova spojená s učením, je oblast, u které nikdy nemůžeme říct, je hotovo. Naše škola chce kromě kvalitního vzdělání usilovat o celistvý rozvoj osobnosti, aby se naši studenti dokázali v harmonickém prostředí dobře zorientovat, aby uměli rozpoznat důležité od nepodstatného, aby se naučili upřímným a čistým vztahům k sobě i k ostatním lidem. Zřizovatelem Cyrilometodějského gymnázia a střední odborné školy pedagogické je Česká provincie Kongregace sester svatých Cyrila a Metoděje. Cyrilometodějská kongregace se snaží naplňovat jedno ze svých základních poslání a tím je výchova a vzdělávání mládeže. Naše škola je školou církevní, to znamená, že svým studentům i zaměstnancům nabízí různé duchovní aktivity, a to pod vedením svých kněží, kteří ve škole působí. Mezi ty duchovní aktivity patří rozhodně bohoslužby, adorace, ale také třeba velmi oblíbené pohádky pro dobrý týden, ranní kruhy, adaptační pobyty. Studenti si také v rámci výuky volí mezi náboženskou a etickou výchovou. Snažíme se vytvářet příjemné prostředí a budovat upřímné a otevřené mezilidské vztahy. Chceme svým příkladem ukázat našim studentům, že je normální se svědomitě učit a poctivě pracovat, že je normální být věřícím a žít pravdivě, že je normální se rozdělit a pomáhat tam, kde je třeba. Škola totiž není jen přípravou na život, škola je součástí života.